14 hodin začíná poslanecká sněmovna projednávat smlouvu o vojenské přítomnosti USA v České republice. My jako SPD, jak víte, tak jsme jedinou stranou v parlamentu, kde budou všichni poslanci SPD hlasovat proti této smlouvě. Za mě říkám, že je velkým zklamáním postoj hnutí ANO, protože předsedkyně poslaneckého klubu ANO Alena Schillerová řekla včera, že většina poslanců hnutí ANO bude hlasovat pro tuto smlouvu, pro přítomnost amerických vojáků a pro americké základny v České republice. Pro nás je to samozřejmě nepřijatelný postoj. Hnutí SPD říká jasné ne americkým základnám a jasné ne jakýmkoliv cizím základnám na území České republiky a nechceme tady žádné americké ani jiné cizí vojáky. Ta smlouva totiž není o spolupráci. Tato smlouva je o budoucí vojenské přítomnosti USA v České republice, která umožní ozbrojeným silám USA využití 11 vojenských prostor a budov, a to na leteckých základnách Čáslav, Pardubice, Náměšť a Mošnov. Americká armáda bude taky moci používat armádní výcvikové prostory Hradiště, Libavá, Boletice, Březina a také budou moci používat kasárna ve Vyškově, v Rančířově a ve Staré Boleslavi. Ve všech těchto lokalitách bude moci americká armáda stavět vlastní budovy, a to včetně prodejen potravin, otevřených stravovacích zařízení, bankovních služeb, společenských vzdělávacích center a tak dále. V případě schválení této smlouvy, a o tom se právě bude jednat ve sněmovně dnes odpoledne, tak budou moci na území České republiky se volně pohybovat a operovat americké ozbrojené síly, a to včetně rodinných příslušníků. Smlouva zavádí v uvozovkách takový volný režim příjezdu, odjezdu, přivážení a odvážení jakýkoliv movitých věcí, skladování zbraní a střeliva do těchto prostor bez možnosti kontroly ze strany České republiky. Dohoda je navíc uzavírána na 10 let, kdy se nedá vypovědět. Smlouva je pro Českou republiku nevýhodná a z mého pohledu i zbytečná. Jak jsem říkal, tak hnutí SPD je jedinou stranou v parlamentu a plně se to potvrdilo po včerejším vystoupení předsedkyně poslaneckého klubu hnutí ANO Aleny Schillerové, tak jsme jedinou stranou SPD, která říká ne americkým a jakýmkoliv cizím základnám v České republice, a jsme jedinou stranou SPD, jedinou stranou, která bude hlasovat proti schválení této smlouvy. Ještě mi dovolte také ocitovat jeden bod z této česko-americké smlouvy, abyste si udělali obrázek, o co tady jde. Cituji. Pro účely udržení či obnovení pořádku, zajištění kontinuity vojenských operací a ochrany ozbrojených sil USA, dodavatelů USA, českých dodavatelů a závislých osob, jsou ozbrojené síly USA oprávněny k přijímání veškerých přiměřených opatření nezbytných k užívání, provozu, obraně nebo kontrole dohodnutých zařízení a prostorů ozbrojenými silami USA. Konec citátu bodu z této smlouvy. Když to přeložím do jednoduché češtiny, znamená to, že USA mohou na našem území, pakliže tato smlouva bude odsouhlasena, k udržení či obnovení pořádku použít svoje ozbrojené síly. Takže tohleto opatření opět ukazuje, jak vlastizrádně jedná Fialova vláda. Oni prostě klidně zaprodají suverenitu naší země, protože pozvat si na naše občany, na našem území cizí vojsko, je vlastizrada a podle mého názoru i zločin nejhrubšího zrna. Takže jsem vám chci ještě jednou poděkovat, že jste přišli. Budeme tady, naši zástupci postupně tady vystoupí, všichni poslanci SPD, je nás 20.
Vystoupí tady i další naši partneři, jako je například předsedkyně Tricolor, je tady přítomná paní Zuzana Majerová. Jak víte, tak jsme se domluvili s Tricoloru na politické spolupráci. SPD spojuje vlastenecky a konzervativně smýšlející občany. A jak to dneska bude probíhat? Tak teď ve 14 hodin, začne schůze poslanecké sněmovny. My samozřejmě v rámci toho možnosti, máme možnost navrhovat změny programu schůze, takže samozřejmě postupně vystoupí všichni poslanci SPD, abychom navrhovali změny programu schůze. Já sám těch návrhů změn mám několik desítek, protože abyste věděli, o co se bude jednat. Tak vládní koalice, Fialova vládní koalice navrhuje jako svoji prioritu, aby tady mohli být američtí vojáci a americké základny. Oni navrhují jako svoji prioritu okradení důchodců o slíbené peníze. Oni navrhují jako svoji prioritu plošné zvýšení daní a zdražení životu všem vám občanům České republiky, zatímco tady Ukrajinci zneužívají sociální dávky, zatímco se tady dávají desítky miliard do zahraničí. A prostě my v SPD říkáme, že český občan musí být na prvním místě. Proto já budu navrhovat předřazení desítek zákonů, které navrhl SPD. A jsou to zákony, které mají pomoci slušným lidem, pomoci pracujícím lidem. Samozřejmě budu navrhovat i předřazení našeho zákona o referendu. Protože ta otázka ohledně těch amerických základen musí být podle názoru SPD otázkou na referendum. My chceme referendum. Opravdu je velmi, řekl bych až smutné, když jsem poslouchal včera v televizi, nebo včera to bylo předevčírem, zástupce Hnutí ANO, jeden z nich říkal, že by to měla být otázka na referendum. Ale podívejte si, jaký zákon o referendum navrhuje ve skutečnosti Hnutí ANO. Kdy přeci všichni víme, že oni navrhují zákon o referendu po létech, kde zakazují lidem hlasovat o mezinárodních smlouvách. Takže ANO si protiřečí v přímém přenosu. Oni navrhují zákon a sami to sdělili před měsícem, kde zakazují lidem hlasovat o členství České republiky v EU a také o všech mezinárodních smlouvách. Kdy to jasně řekli. Takže co to říkají, když to sami zakazují? My, návrh zákona Hnutí SPD je tady podán ve sněmovně fyzicky, dokonce už jsem ho podal třetí volební období za sebou a ostatní strany nám ho blokují a právě Hnutí ANO, stejně jako pětikoalice, odmítá ten náš zákon o referendu, který by umožnil všem občanům hlasovat o mezinárodních smlouvách. A toto je přesně ta mezinárodní smlouva. Mělo by to být otázkou na referendum. A my prostě chceme, aby na tuto otázku bylo referendum, aby občané rozhodli o tom, zdali si přejete americké základny nebo jakékoliv cizí vojenské základny v České republice či nikoliv a já vás prosím o podporu. Takže dnes to bude probíhat tak, že postupně budeme všichni poslanci SPD navrhovat změnu programu schůze, to se určitě protáhne na mnoho hodin. Následně se bude hlasovat o těch změnách, oni nám to určitě smetou ze stolu, jak vidíte, tak se nemůžeme opřít ani o Hnutí ANO, jsou všichni proti nám, my jsme tady pouze 20 poslanců SPD jsou opozice, tady není jiná opozice ohledně těch amerických základen v České republice, ale budeme bojovat, no a následně samozřejmě začne projednávání toho bodu, protože se jedná o mezinárodní smlouvu, tak to nemá 3 čtení ten zákon, ale má 2 čtení pouze. To znamená, dneska je takzvané první čtení, my samozřejmě tam dlouze opět budeme vysvětlovat, že je to špatně, doufám, že přesvědčíme i někoho ještě třeba z Hnutí ANO, že by třeba nemuseli hlasovat pro tu smlouvu, ale myslím, že to místo předsedkyně Hnutí ANO Alena Schillerová řekla jasně, že Hnutí ANO bude hlasovat pro americké vojáky, pro americké základny v České republice, protože prý chtějí být ve vládě příští volební období. To mě zarazilo, to zdůvodnění mě zarazilo. A já za sebe za SPD musím říkat, že mě a nás nikdo neuplatí. My máme prostě náš program, my si stojíme pevně za naším programem a nebudeme zrazovat program kvůli nějakým korytům. Prostě toto je principiální zásadní věc. A skutečně,
Podle mého názoru nemá vláda mandát na to, aby toto takovýmto způsobem prohlasovávala o nás bez nás. Fialovu vládu volilo nějakých 43% občanů, nevolila je většina občanů ve volbách, protože 1 000 000 hlasů propadlo. Byly to navíc vesměs hlasy občanů, které byly v opozici proti Fialově vládní pětikoalici. A samozřejmě dneska už důvěra Fialově vládě klesla na 30% a dokonce premiér Fiala podle průzkumu je nejméně důvěryhodným politikem v České republice. Teď jsem viděl, že mu věří pouhý 22% občanů. To znamená, oni by neměli takto arogantně postupovat a hlavně jsem vás chtěl požádat také o jednu věc, když už o tom mluvím. Prosím, nedovolme v příštích volbách, aby se rozčíštily hlasy. Nedovolme, aby se rozčíštily hlasy pro malé strany, které nemají šanci se dostat do sněmovny. A výsledkem toho propadnutí těch 1 000 000 hlasů bylo to, že tady vládne koalice, která poprvé, co jsem slyšel, tak poprvé o vzniku samostatné České republiky, nevládne v České republice koalice, která nezískala většinu hlasů. Oni nezískali většinu hlasů ve volbách, protože propadl rekordní 1 000 000 hlasů. A prosím, neudělejme tu chybu už příště. SPD má jasné preference, má jasnou volitelnost. Okamura se nemusí líbit všem, není ten, kdo by se líbil všem, ale máme tady řadu dalších osobností v SPD, stojí za mnou, ještě přijdou a prosím, nenechme propadnout ty hlasy, protože podívejte se, kam ta republika potom spěje, když tady vládne pětikoalice, která získala 43% hlasů a je to samozřejmě závažná situace. A úplně na závěr bych řekl, jaké bude řešení. Samozřejmě příští rok jsou volby do Evropského parlamentu, jsou hnedka z kraje června. Dobře, je to za rok. Ale to jsou celostátní volby. Musíme se spojit a musíme koncentrovat, je potřeba koncentrovat síly k té největší vlastenecké a konzervativní straně, kterou je SPD. My jsme uzavřeli memorandum o spolupráci s Trikolorou, vyzýváme i všechny vlastenecké konzervativní strany, aby se k nám přidali, protože nenechme už propadnout ty hlasy. A úplně nakonec vám řeknu jednu věc. SPD chce být ve vládě, máme ambici vládnout, chceme být součástí vlády a pakliže bude SPD ve vládě, tak tyto škodlivé návrhy Fialovy vlády a rozhodnutí budeme rušit. Děkuju za podporu.